Dávné legendy zmiňují nejen hrdinské skutky, ale také pokrmy a nápoje, jež užívali bohové. Od božského nektaru z řecké mytologie po amritu, zmiňovanou v indických védách, měly tyto pokrmy a nápoje nadpřirozené schopnosti a vlastnosti. Nektar. Nektar bohů byl božský nápoj, který mohl být používán také jako mast. Obnovoval zdraví a krásu každého, kdo jej použil. Bohyně Afrodita údajně používala nektar jako parfém, zatímco Apollon jej používal pro balzamování mrtvých těl, protože nektar dokázal okamžitě a na neurčito zastavit rozklad tkání. Ambrozie. Ambrozie byla nejcennějším a také nejchutnějším pokrmem řeckých bohů. Když božská bytost jedla ambrozii, její kůže byla vyčištěna od všech nedokonalostí, díky čemuž tato bytost vypadala mladší a žádanější. Někteří učenci si myslí, že nektar i ambrozie byly nějakou formou medu připravovanou ke konzumaci různými způsoby. Ambrozie měla také antiseptické účinky a pokud byla konzumována pravidelně, mohla zajistit svému konzumentovi i nesmrtelnost. Amrita. Amrita je božský pokrm pocházející ze staré Indie a je často zmiňován například v příbězích Rigvéda. Někdy je popisován jako nápoj, který zajišťoval bohům nesmrtelnost. Vystupuje také v legendě hindské mytologie popisující, jak bohové poté, co byli prokleti šíleným mudrcem, ztratili svoji nesmrtelnost. Poté tito bohové použili vodu z oceánu k vytvoření zázračné amrity, nápoje nesmrtelnosti. Ti, kdo jej pili, jednoduše nemohli zemřít. Božské broskve. V čínské mytologii byly broskve nesmrtelnosti pojídány bohy pro svoji schopnost zajistit těm, kdo je pojídají, dlouhověkost. Na posvátném stromě vyrostly listy jen jednou za 1000 let a trvalo další 3000 let, než jeho ovoce dozrálo. Bohové tak čekali celé 4000 let, než mohli ovoce tohoto stromu sklidit a sníst je na hostině trvající jen jediný den a noc. Severská jablka. V severské mytologii byla Idun bohyní, o které bylo známo, že je strážkyní zlatých jablek. Její jméno znamená velmi mladá, nebo také zkrášlující. Severští bohové byli závislí na neustálém přísunu jejich zlatých jablek, závisela na nich jejich nesmrtelnost. V proze Eda můžeme najít příběh o tom, jak byl Loki jednou donucen vylákat Idun z Asgardu do lesa, kde byla unesena obrem a zavlečena do jeho domu. Během její nepřítomnosti bohové zestárli a zšedivěli. Jakmile si však uvědomili, že za jejím zmizením stojí Loki, přinutili ho, aby ji našel a ukradl jí obrovy. Až poté získali bohové zpět svoji nesmrtelnost a mládí. Elixír života. Elixír života je mytický nápoj, který, pokud byl vypit z konkrétního poháru v konkrétní dobu, zajistil tomu, kdo jej vypil, nesmrtelnost a věčné mládí. Byl založen na alchymistickém učení Tóta a Hermese Trismegistuse, kteří podle různých příběhů pili bílé kapky,
tekutého zlata, čímž dosáhli nesmrtelnosti. Alchymisté se pak celé věky snažili o znovu vytvoření tohoto elixíru. Nikdo však v jeho přípravě nebyl úspěšný. Během dynastie Qin dokonce Qin Shi Huang poslal taoistického alchymistu na východ za moře, aby elixír našel. Ten se však už nikdy nevrátil. Jablka z ráje. V knize Genesis je popsán strom života rostoucí v rajské zahradě. Strom je chráněn cherubem, nebeskou bytostí, která má za úkol bránit smrtelníkům v kradení jeho cenné šťávy. V knize Zjevení je popsáno, že na stromě dozrává 12 plodů ovoce, které mají léčivé schopnosti. Svatý Bonaventura ve svých učeních tvrdil, že ovoce ze stromu života obsahuje léčivou moc samotného Ježíše Krista. Tomáš Akvinský, středověký katolický kněz, zase tvrdil, že strom sloužil Abrahamovi k tomu, aby se dožil mnohem vyššího věku, než jaký je pro lidi nebo zvířata přirozený. Soma. Soma je posvátný nápoj zmiňovaný ve Védách a také v perských textech, který zaručoval nesmrtelnost komukoliv, kdo jej vypil. Měl pocházet z rostliny, která měla dlouhý zelený stonek a jasné, zářící žluté okvětní lístky. Podle legend tělo každého, kdo tento nápoj pil, doslova vřelo božskými vlastnostmi. Mezi účinky tohoto nápoje patřila také vyšší rychlost, obratnost a síla bojovníků, zdravější děti těhotných žen a mentální síla těch, kdo zasvětil svůj život studiu filozofie. Otázkou je, zda jsou tyto božské pokrmy a nápoje jen pouhou bájí a výplodem fantazie vypravěčů, nebo zda skutečně existovaly. Objevili snad naši předkové nějakou mocnou látku, schopnou zaručit lidskému tělu větší sílu, rychlost, inteligenci a věčné mládí? V dnešní době existuje množství přípravků schopných posílit tělo i mysl, přičemž většina z nich pochází právě z rostlin s neobvyklými vlastnostmi. Možná, že jednou opravdu objevíme přípravek, který zajistí našim tělům nesmrtelnost. Možná bychom ho asi ani hledat neměli. Co by se stalo, pokud bychom ho našli a porušili přirozený cyklus života a smrti? Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.